Vítám vás v našem seriálu Zapaříme, je to opět u hry Warcraft 3 Reign of Chaos. Já budu pokračovat samozřejmě tam, kde jsem skončil. A to bylo někde Blackrock, kmen Blackrock. A bylo to porazit těch, já nevím kolik hrdinů, 6, 7, teď si nejsem úplně jistý. Jo, mám tady vědomí, vidíte. Mám tady vědomí. Mluv, hlupáku! To by šlo! Co tak zase? Já už Arta se moc radši napodobovat nebudu. Tak, co tady máme dál? Vědma a pavouka, super. Už je tam táhnu. Vidíte, začervaný zlatý důl. Styčte více ziguratů. Vaše přání, pane. Bude mi potěšit. Udělám ještě jeden, dva. Jeden, dva, můj jeden, dva. Osud je spečetěn. Již to, kde se tady vzali? Cože? To snad není možný. Já nechám vybouchnout. Ty parchante malej. Ty vole, on mi zničí budovu. Ty se mi začal teď dělat. Ty co, dvě budovy? Moji dělníci. Jo, pojďte hoši, pojďte. Kde mám liče? Pavouček tady je. No, asi tady budu takhle utíkat a čekat, až ty věže rozstřílej. Čekejte, moji poslední těžiči. Čarování dokončeno. Vidíte, jak je vysekají ty věže? Abych začal stavět nový. Čarování dokončeno. Pěkně sypou ty věže. No, můj poslední těžič umřel. Budu muset udělat dalšího gůla. A ty věže se moc zase tolik nesnaží. Koukejte střílet. Tak. Tak uděláme víc hůlů, dolů uděláme důl. Zničím tady ty šedivý dole, protože ty červený na mě posílají draky, což je přijatelnější než ty bomby. Bomby. To by šlo. Radši zbaknu zpátky. Kde má být? Hoši, těžte. To bude velice potřeba. A i když nevím, k čemu mi budou tři doly, to si nejsem úplně jistý. Čarování dokončeno. Bude potřeba víc zlata. Bude potřeba víc zlata. Tak. Mé schopnosti jsou k službám. Tak, pavouci, poběžte ho, ne? Potřebuju vás tady. Dávej si pozor. A, Myslel jsem? Konečně. Tak, konečně. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Tak. Věrma tady dělám. Tady taky dělám, Věrma. Vyhoši, běžte těžit. Sice nevím přesně, tady je pár stromů. Pak tady mám stromy, tamhle, tuhle, tamhle to. Tak. Mám čtyři věrmy, no nejsem si jistý, jestli to zvládnu. Myslím, že ne. Konečně. Ale když to neskusím, tak to nezjistím. A já se podívám přesně semhle. Můj osud je spečetěn. Můj osud je bude spečetěn. Potřeba tak víc bude vykonáno. Mluv, hlupáku. A konečně. Teď mrazivý smutku. Vesměrci prolomili naši obranu. No, tak jo, teď to by šlo. Jenom potřebuju trošku... Vyrme, nechcípej. Tak dobrý. Teď si se musím zbavit tady těch leteckých. Vesměrci prolomili naši obranu. Co zase? Vesměrci prolomili naši obranu. No, tak jsem přišel o hlavní budovu, což je super. Nemám tady Věrma nějakýho. No, tak to jsem nechtěl, přesně tohle jsem nechtěl. A Věrme, rychle. A tak nic, tak jsem přišel o hlavní základnu. Což je nádherný a zrovna mi jdou tady na těžičku, což je ještě nádhernější. Takže já udělám hlavní budovu tady. Můj život za Nerzhul.
A co mi zbylo tady? No, tady jsem to samozřejmě nekontroloval. Takže... jsem na tom ještě hůř. Naše vojska jsou napadena! Takže C-čko, mrazivá exploze. Vynikající, tu hned použiju. Co zase? To by šlo? Tvá bolest se stane legendou. Tak uděláme mrtváky. A jdem na to. Stačí slovo! Mluv, hlupáku! To zní logicky. Bezvěrci prolomili naši obranu, naše vojska. Je, už je zase tady zpátky, vidíte ho? Nemám toho draka. Ty vole, on mi ho zničil. To je parchant. A kde mám toho druhýho? Jo, tady je. Tak poleď, hochu, poleď. Jo, tak on už tady zase není. Naše vojska jsou napadena. To je ještě lepší, teď nemám žádný ziguraty. Vaše mám jediné přání. Slouží. Takže hochu, ty udělej ziguraty sem, protože už mě opravdu štve, jak mi tam ty ziguraty ničí. Protože... A tady mám ještě pouka. Jediný, kdo bude, je Arthas, jo, tak to snad jsou. Tak tady tu budovu asi budu sundávat tady hodně dlouho. Tady nikdo poroučet nebude. No, mám tady ještě tohle šílence Virma. Naše vojska jsou napadena. Tady ty ziguraty už stavím. Bezvěrci prolomili. Jo, prolomili moji obranu. No tak tohle mi snad nebudeš ničit. Kolik má? 500 života. Já mám 1100. To bych mohl zvládnout. Naše vojska jsou napadena. Ještě bych ho mohl nahnat takhle k sobě. Kde mi pomůže věž? Jo, tady mám druhýho, vidíte? Mám takhle nakonec dva. Tak to je ještě lepší. Dávej si pozor. Dávej si pozor. Čarování dokončeno. Super, už jsme tady. Mluv, hlupáku. Čarování. Ještě musím zabít Juibeitose. Toho šílence. Mluv, hlupáku. Jednu věž, tady musím sundat taky. Tady mi nikdo poroučet nebude. Ježišmarja, budova, ty ho ještě ji nezničili. A mě zabít tady toho opraváře. Čarování. Cívku tady na pavoučka, protože ten už bude tu brzo tuhej. Ten pavouk potřebuje jak sůl. Tady mi nikdo poroučet nebude. Mluv, hlupáku. Dávej si pozor. Mé schopnosti jsou krýzky. Osudová vůbec. Tady mi nikdo poroučet nebude. To by šlo. Teď mrazivý smutku. Není to něco podávku? Nechť se plamen rozhoří. Mluv, hlupáku. Sakrále lidi. Nechť se plamen rozhoří. Konečně. Tady mi nikdo poroučet nebude. Dávej si pozor. To by šlo. Tvá bolest se stane legendou. Mluv, hlupáku. No, vypadá to, že Arthas se zabije sám. Spáchá Harakiri. Suicide, neboli sebevraždu, ale... Nebude to, nebo spíš to budou tady ty ostny, do kterých mlátí. Co zase? Jak jako kdyby Arthas se zabili ostny na tom, na třeba na kasárnách, nebo tady na prasečí farmě, tak by to pro něj byla veliká potupa. Takže já zase asi za chvíli stáhnu. Vypadá to, že by za chvíli opravdu zemřel. Náš zlatý důl je téměř prázdný. To je super, můj nejlepší důl. Teďka skoro už bude prázdný. Jeden z posledních přeživších dolů. Tak uděláme. Ježíši, já můžu jenom pavouky, jo, no tak už jsem myslel. Ono to vypadalo jako když ty pavouky nemůžu. No a konečně udělám dva katapulty, protože bez těch katapultů už je to opravdu na dlouho. Dávej si pozor. Arthas se opravdu za chvíli zabije. Co zase? Mrazivý smutek hladový. Myslím, že budeš potřebovat přestávku. A konečně.
Není na to si dát malou pauzičku. A... Není tu něco v pořádku? Jo, vidíte, to je ta nejlepší věc těch mrazivých virmů. Stopnou absolutně všechno. Nebo jestli zpomalej, nebo stopnou. Myslím, že to stopnou úplně. Ale nemůžu to vidět, protože nehraju za orky. Nebo za někoho jiného. A neútočí na mě virm. A to vůbec nevadí. Na to jsem já připraven. Ty jo, docela rychle se udělali virmové. Kecám a najednou virmové, hotový skoro. Spoč se probudil. Tak. Naše vojska jsou napadená. Jo, naše vojska jsou napadená. A virmové už budou hotový. Jo, já už myslím, že ty virmy jsem dělal už předtím, aha. To bude ono. Bude přesně ono. Tak, teďka zaútočím ještě na ty červený. Tady mi nikdo poroučet nebude. Na ty nejsilnější, který tady mají 300 draků. Ten drak je silný jak mý dva virmy, to je nádherný. Ale je pravda, že teď budu mít katapulty dva. Mluv, hlupáku! Tady mi nikdo poroučet nebude. Když ten katapult se nějak loudá, ježi, on je tady, co tady děláš? Ježiši Maria, to snad není možný. Oni mi zničejí na hrdiny, na svatyni. Zas bude peněz. A kdo ví, co ještě? Zlatý důl se zřítil. Zlatý důl se zřítil. Tak jsem zvědavý, kdo z kohoši. Pět virmů versus dva draci. Doufám, že odsaď zmizeli. No jasně, zmizeli, dobrý. No, teď zase utečou ty draci. A já je tady zase budu hledat jako idiot. Myslím, že 7 draků by na ně mělo stačit, jenomže oni, jestli letí zpátky do báze, no jo, vidíte, už jsou tady zase, a pak zase na útočej. Já je pěkně to překvapím, než již tady další. Dávej, vidíte, pavouku moc nemám. Tak to zkusíme. Zkusíme trošku na ně zaútočit z zálohy. Uvidíme, co se stane. Jenomže 4 draci. To je moc. Tak pojďte. Tyjo, teď dostal pecku můj drak. Zbavím aspoň jednoho. No a oni přiletějí další dva. Tak ty radši uteč. Ty taky. Vy hoši jste zrali na cívku. Pojďte, utíkejte. Potřebuje trošku povzbudit cívkou. Takže hoši, polejte sem. Arthas má určitě dost many. Arthas na vás hodí cívku a bude to všechno v pohodě. Co zase? To by šlo. Dávej si pozor. Mrazivý smutek hladový. Mrazivý smutek hladový. Tak, cívka. Jo, už budou vypadat to všechny volečený. Ještě tady ten chudák, ten má trochu zpoždění. Tady mi nikdo poroučet nebude. Tak, můžeme všechny vzít a zaútočit na ně s plnou silou. Konečně. Tady mi nikdo poroučet nebude. Mrazivý. Tenhle tábor stráží bránu démon. Rychle ty orky odstraň, ať se mohou spojit s pánem démon. Rozumím. Rychle pryč od toho pána mečů. Ten ubírá jak prase.
No, přesně to jsem potřeboval. Co zase? Zabijte toho hlavního, hlavně. Teď mrazivý soudku. Postarám se, aby si trpěl. Jo, hoši, můj Arthas vypadá, že dostane. Jo, zabil jsem toho posledního, rychle se vemu kniha vědění. Co zase? Vytáhnu, ne, vytáhnu ještě takhle. Katapulty kde jsou? Ježiši, oni už jsou tuhý. Zabít hrdiny orků, myslím, že úkol jsem splnil, takže by měl být konec. Jo, dobrovolný úkol. Aha, takže já se sem jako dobrovolný úkol dělám, no tak to jsem teda pěkný idiot. Jsou teda další ty, další katapulty. Pane? Dávej si pozor. To by šlo. Konečně. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Mluv, hlupáku. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Sakrále ličů! Co zase? To by šlo. Naše vojska jsou napadena. Mrazivý smutek hladový. Ježišmarja, to než zase zničím všechny ty budovy, tak tady přijdu o miliardu věcí, ani na cívku nemám, můj věrm je tuhej. Musím se rozprostřít na všechny budovy. Vidíte? Když eliminuju všechny budovy, tak jsou v koncích. Dávej si pozor. Všechny budovy jsou v podstatě předurčený ke zkáze. Ale teď mi nedochází, kde mám ty povozy těl, který jsem si dal vyrobit. Ježiši, tady jo, co tam dělají. Povozitěl. No, tak ty povozitěl už jsou bohužel skoro nepotnoj, když oni tam dojedou. Já myslím, že jo, že by to mohli stihnout. Povězitěl se táhnou strašně moc dlouho. Arthas ten drtí tady hlavní budovu a já už teda v podstatě ani nevím, co bych tady mohl k tomu říkat, protože vypadá to i, že to bude jejich konec. No vypadá ono to už tak je, že jo, protože co mi můžou udělat. Hleda, že by tady byl ještě nějaký kmen za kmen a nevím, co by tam jako... Co by mi jako mohl udělat. Takže tam nic není určitě. Hleda, že by tam byla nějaká ta... Nějaká banda lupičů, z který bych mohl vytáhnout nějaký předmět nebo něco takového. A to by určitě taky pomohlo, ale Arthas už je stejně zaplněný. Koukám, že ten Arthas se zabije za chvíli tady o tady tuhle. Konečně. A nebo, no bohužel nemám 8. 9. level, že bych si tady třeba pavoučka vysál a dodal mu životy. Nebo počkat, co mu to vůbec přidává? 100% přeměna. Zabije počinu vlastní nemrtvou jednotku a část jejich životů dá rytíři smrti. Aha. Dávej si pozor. Část jejich životů. Takže je to jenom část jejich životů. Co zase? Takže to není zase tak výhodný. Ale určitě, když jdou do Arthase všichni, tak to určitě je dobrý. Tady mi nikdo poroučet nebude. Stojící Arthas je přece jenom horší než útočící. Dávej si pozor. Teď mrazivý smutku. Tak, snad to byly všechny budovy, já si teď úplně nejsem jistý. Co zase? Je možný, že tady někde schovaná nějaká. Ne, hlavní úkol splněn, brána démonů. Zvířata jsme pobili, brána démonů je naše ličů.
Zvířata jsme pobili. Tak, jsem zvědavej. Tebe vzývám, Archimonde. Tvůj pokorný služebník žádá o slyšení. Volal jsi mé jméno, A já přišel. Ty jsi Keltuza. Je to tak? Ano, převelký. Já jsem vyvolavač. Tedy dobrá. Musíš najít ještě jednu zvláštní knihu. Je to poslední zbývající kniha kouzel Medivha, posledního strážce. Pouze jeho ztracená zaklínadla mají takovou sílu, aby mě přenesla do vašeho světa. Kdybychom ji měli hledat, převeliký? Najděte město smrtelníků Dalaran. Tam se ta kniha nalézá. Za soumraku. Přesně za 3 dny začneš vyvolávání. Dalaran, to mi něco říká. To už jsem slyšel. I když nevím, kdy to bylo a ani v čem, nebo jestli to vůbec bylo v téhle hře. To si vůbec nejsem jistý. Na druhý den ráno ubran Dalaranu. Kapitola 7. Obléhání Dalaranu. Jo, povozitel už vykonávají svoji práci. Jo, konečně máme špekouny. To vypadá hezky. Myslím, že když tam vstoupíte, tak vám to ničí životy. Kouzelníci z Kirindor. Mé jméno je Arthas, první z rytířů smrti krále ličů. Žádám, abyste otevřeli brány města a podrobili se moci pohromy. Vítej, princi Arthasi. Jak se daří urozenému panu otci? Lorde Antonidasi, nemáme čas na jízlivosti. Na tvůj příchod jsme se připravili, Arthasi. Spolu s bratry jsme vstyčili aury, jež ničí každého nemrtvého, který se jimi pokusí projít. Tvá ničemná magie mě nezastaví, Antonidasi. Stáhni svá vojska zpět. Jinak budeme nuceni vystoupit proti tobě plnou silou. Vyber si sám, rytíři smrti. Cítím, že ty aury udržují na různých místech 3 kouzelníci. Když je najdeš a zabiješ, aury se rozptýlí. Aury. První kouzelník je tady, je to Kirintor, Peril Spellbinder. Ano, hezký, vypadá velice hezky. Tady ty věže, strážní věž, jo. Katapulty se o ně postaraj. To je přesně to, co jsem potřeboval, koukám, že tady mají malou vesničku. Zabít prvního arcimága, druhého, třetího. Hnus, nyní můžete na jatkách vytvářet hnusy. Můj život za Nerzula, tak. A já se s váma rozloučím a tady tu... My si určitě dáme v dalším díle. Tady mi nikdo poroučet nebude. Protože už čas prchá, nebo čas je prchavý. Mrazivý smutek hladový. Takže se mějte.